Vážení přátelé minerálů a kamenů celkově a šutru, jak já říkám, dneska se můžete podívat, jak vypadá taková mineralogická burza. A ne ledac jaká, je to burza amatérská, to znamená, že se tady šťuchnou opravdu jenom sběratele a mohu říct, že to je pro mě jedna z burz nejlepších, protože tady vystavují svý kamenný skuteční sběratelé. Nesmí sem takzvaný šmuky, šperky, přívěšky, takže bacha ženský, který chcete náušnice a přívěšky, tady to nenajdete. Tady najdete vzácný minerál, jak já říkám, plevance, najdete tady krásné věci do sbírky a doporučuji tuhletu sbírku hlavně začínajícím, třeba dětem, začínajícím sběratelům, ale i dospělým. Dají se tady totiž nakoupit kameny za velice přijatelné ceny, dají se tady získat nový kontakty, nový kamarády a tohle všechno jsou tady sběratelé. My natáčíme už, burza pomalu končí, jedna hodina, ale chce sem přijít kolem 8-9, to je tady úplně narváno, to jsme ani nemohli natáčet, protože sami jsme potřebovali nakupovat šutříky a schánět nový přírůstky do sbírky. Takže pokud chcete na super burzu, tak můžete se podívat, kde to přesně je a za chviličku si uděláme rozhovor s organizátorem, se šéfem tady ty burzy, s Michalem Richterem, a ten nám o tom řekl trošičku víc. Tak pojďte se podívat, jak taková burza, amatérská burza, vypadá.
Vážení diváci, mám tu čest vám představit jednoho ze zakladatelů burzy, kterou pokládám v současné době za burzu nejlepší. Je to amatérská burza v Praze, tady nám tady dětičky. Michal Glickner, já ti moc krát děkuji za tuhletu možnost jít na burzu, kde se neprodávají šmuky, kde se prodávají skuteční minerály a kde se zčuchnou sběratele. Popiš nám, kde jsme vlastně, kdyby naši diváci se sem chtěli příští rok v lednu podívat. Jsme ve škole? Jsme ve škole, dříve se jmenovala Julia Pučíka, nyní to je škola brigádníků na Praze 10. No. A celá ta akce je pořádaná společně s mineralogickou sekcí společnosti Národního muzea. Tam jsem začínal jako začínající sběratel a můžu říct, že to bylo super, protože tam se ty sběratele kdysi ščuchli a nemluvili o biznise, kde to stojí, kolik stojí, a kde se co nachází. Já jsem v tomhle vyrost, tenkrát se kameny měnily a mně přijde, že tahle ta burza má právě ten čmuch sběratelství, že tady nejde o to, kolik co stojí, dají se ty kameny tady samozřejmě nakoupit a mohu říct velice levně, velice kvalitní sběratelský minerál. Ale hlavně je to taková křižovatka, kde se setkávají sběratele, kteří se znají třeba z Facebooku, píšou si. Já jsem tady říkal, je to seš ty, hele, na Facebooku vypadá ten člověk jinak na ty fotce, a tak jsme si popovídali, naplánovali jsme různé akce. Řekni mi prosím tě, kolik je tady zhruba těch stavatelů, těch amatérských? To se těžko dá odlišit, totiž ty amatérský od těch profesionálních, ale zhruba protože kolik tady vystavovatelů loni tady bylo 130. To je krásný, 130 sběratelů. A letos to nemám spočítaný, protože vzhledem k počasí spousta lidí nepřijela, ani nic se zase přihlásili nově, no. Takže já si myslím, že jich tady bude o trošku míň, takových těch 120 by tady mohlo být. Stejně to je úžasné, já jsem se nakoupil krásný minerály, sbírkový, z historických sběrů, ze současných sběrů. A já ti chci moc poděkovat, protože ty to asi nevíš, ale tohle je nejlepší burza v Čechách. Dřív byl slavný Tyšnov a dnes už upadá, tam je samej šmuk, samej šperk, ale pro ty skuteční sběratele minerál doporučuji tady Michalovou burzu, která je opravdu nejlepší a já se na ní těším, nemůžu dospat, jo? Protože tady se setkávají skuteční sběratele a jsou tady jenom minerály. Koho to byl nápad? Vytěsnat ty šmukaře, ty obchodníky se šperkama? To byl teda můj nápad, ale dobrý nápad. Celý to vzniklo tak, že dříve burzu pořádalo Národní muzeum jako pamatuju. Takový. No. Z nějakých důvodů, já přesně nevím, jestli organizačních nebo jakých, no. Tak oni skončili a vlastně nám to v té sekci bylo tak trošku líto. Tak to byl ten nápad, co mě k tomu vybudilo, že teda by se mohlo něco uspořádat, ale samozřejmě ve zcela jiném formátu, než jsou ty burzy třeba v Hegrových sadech. Jasně, tam je to drahý, tam je to nebo, penězí hlavně. Nebo jinde. A taky to bylo dělané v první řadě pro takový ty amatérský sběratele, aby měli jakousi takovou příležitost. Samozřejmě mají velkou konkurenci, takže je ten mix tady. Někdo sem přichází s kameny profesionálními, to jasně, jsou ty sbírkový veliký. No a pak jsou tady ty lidi, kteří si sami jezdějí a mají takový ty podobné kameny, jako my amatéři, nebo jsou to amatéři. To jsem chtěl říct. My jsme všichni amatéři. Já jsem amatér, ty taky, a to je na tom to nejkrásnější. My nemusíme na ty kameny jezdit, nás to baví, nás to šutry baví, my nemusíme chodit. My chceme jezdit. My chceme, přesně, a to je ten rozdíl. A proto doporučuji tady tu burzu a troufám si říct, že je jedna z nejlepších v republice. Jednak ta atmosféra tady je úžasná a najdete tady možná nový kontakty, nový kamarády, nový sběratele a ty kameny stojí za to. Chodí sem děti, což mě moc těší, protože máme tady novou vznikající generaci šutráků, která prostě můžeme ty naše zkušenosti, ty naše šutříky a tu radost poslat dál, co je ještě než když příští generaci můžeme obdarovat tou naši radostí kolem kamínku. Děkuji moc krát a těším se na příští rok. Doufám, že to dopadne. Dopadne. Jo. Tak díky. Taky děkuju.